Jak se jede k hranicím ze Svazijska, ze Svazilandu do Jihoafrické republiky. Hop, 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 hop. Tady vůbec skoro nejezdí auta, ty. Jsem tam krásně se vyspal, hop. Tak, jsem v Bulembu. Nevím, co tady bylo za doly, protože tady jsou takové haldy. Já se pak podívám, jak budu online, ale tohle je cesta k mezinárodnímu přechodu v Bulembu do Jihoafrické republiky. Kurva. Teď jsme 20 km bez obchůdku a teď tady mi ukazuje mapa 80, paní říkala 40, tak doufám, že paní bude pravdu. Tak jsem akorát přijel hranice s Afrikou, s Jihoafrickou. Ze Svazijska se se mnou šla vyfotit ven. Celnice. To si prohlídnout kolo. Pak jsem to dotlačil, jsem to dotlačil nahoru na hranici na stranu jihoafrickou. Tam se dělá strašně sympatická holka. Řídá se mnou papíry, povídá, no tak už je to hotový. Je to sranda, já to musím přehodit. Jak? Tak jsem šel ven, ten maník, co tam seděl v brány, povídá, potřebuji tvůj pas. Tak jsem si tak sedl, chvilku jsme kecali o mé cestě, o tom, kde bydlí a tak dále. Ale normálně hele, tady je pěkná měna. No, normálně. Vem si, kolik potřebuješ. Tady já můžu použít tu hadici. Jo, tak jsem si zavez tu hadici na silnici. Tam jsem se rozprchoval. Ale vypral trenky, vypral kraťasý dres. Hlavu umyl, takže jsem úplně like new. Ty brďo, tak se zvedá pěkný vítr. Je kolik? Je nějakých 14, 19. Myslel jsem si, že o půl třetí budu chrápat tam dole, pak jsem si říkal, že bych popojel někam. Ale to je cool, je to cool skoro.